Tak schválně, máme tady update bachmutu, největší update bachmutu a to je, že prý bachmut byl dobyt, jo, bachmut byl teda dobyt, super, Prigožin to dokázal, samozřejmě Kiev tvrdí, ne, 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 to se nepočítá, ještě chybí nějaký baráky, já teda, možná bych měl říct, co tady, kouk, na jakou mapu tady koukáme, tak my jsme se jenom koukali, kdy začala ta, jako nějaká pořádná, jako ofenzíva na ten bachmut, že to bylo zhruba... Zhruba ve chvíli, kdy došlo k zabírání, zabírání té Charkovské oblasti, tak jsme se právě podivovali, že místo toho, aby, aby bránili tady, tak místo toho útočejí tady. Takže to bylo právě, když jsme začali táhat naše oči k bachmutu. Takže to bylo zhruba prostě v září. No a od té doby to teda oni konečně, konečně to teda dokázali, dokázali nějakým způsobem dobít. Já to tady, já s, uděláme, uděláme si rychleji, rychlou opakovačku. Za chvíli budeme mít leden a když budeme mít leden, což teda koukám, že trvá docela dlouhou dobu, než naklikáme na leden, tak se dokázali dostat do Soledaru. Kam teprve teďka máme, teďka máme listopad, okay, přeskočíme, přeskočíme, to raději takhle. Uh, přeskočíme to takhle, za chvilku budou v Solidaru, čekat leden. Máme to, budou v Solidaru, jasně, dostali se, dostali se, na Solidar a teďka pokračovali a pokračovali a pokračovali a my si to hodíme rovnou sem a dostaneme až se až sem a vidíme jaká je situace teďka. Takže, Dokázali, dokázali, tedy úspěšně, úspěšně dobít ten bachbu. dokázali dobít tu citadelu, což já jsem říkal, že bude ta poslední, skutečně ta, ta, poslední část, která půjde hodně blbě dobít, dokázali se, tam, dokázali se tam dostat, zbořili strašně moc baráků a teďka dokázali už zabrat i tady tyhle tady tyhlety místa. Přičemž asi během, během soboty, no pátek sobota, přišly rozkazy ohledně toho, ohledně stažení, stažení vojsk do Ivanické. Takže do Ivanické se stáhli do téhleté vesničky ukrajinské síly a v tu chvíli si myslím, že pre, přesně už se dá hovořit o tom, že prostě skutečně dobili Bachmut, takže ano, je to tak dobili Bachmut, dokázali to trvalo to jenom 8 měsíců a teďka jsou na tom lépe, než kdy předtím samozřejmě co je, na tom, co je na tom samozřejmě ta největší sranda je, že uh, Prigožin teda se vyjádřil především k tomu, že UK dokázali to dobít a teďka za pět dní, aspoň teda slíbil, slíbil v tom jednom vyjádření, že za pět dní plánuje předat teda to město ruské armádě, dát jim to teda k dispozici, tady tohleto, aby, aby ruská armáda si to vzala na starost a tak dále a oni se stáhnou, trochu se dají dohromady, půjdou do lázní nebo něco takového. Předpokládám, prostě udělají něco, aby se dali dokupy. Což dává perfektně smysl, protože pokud uděláte nějaký velký, velký útok, tak většinou, jak bych to řekl, když vykosejí kus nějaký jednotky, tak tam naházejí nějaký lidi do té jednotky a tak, ale je lepší prostě složit ty jednotky znovu, nějak to dát dokupy, vytvořit znovu, zjistit, jaký, jaký chybí lidi ve velení a tak dále. Prostě dát se dohromady, což je to, co oni teďka potřebují udělat a to je prý jejich plán. Ten problém je, že tohle je něco, co Prigožin říká, že se teda jako stáhnou a že to je to, co udělají za těch pět dní a že to předají teda tomu pod to běžné ruské velení. Ten problém je trošičku v tom, že jako Kreml tohle nepotvrdil, no takže to není, ta, není to tak, že by prostě, že by v tomhletom případě se řeklo, jo jasně, Wagnerovci stáhněte se, buďte v pohodě, dejte si o nás, je to v pohodě, dobili jste to, jste dobrý, my to tady vezmeme za vás, bude to v pohodě. Ne. To jako nic takového se neřeklo prostě z ruského vojenského velení. Ja, takže jako Prigože tady říká, že něco udělá, ale jako ta reakce je zatím nejistá, protože víme, jak, že tyhle ty složky úplně spolu ne, nespolupracují. Ovšem, pokud za předpokladu, že by teda skutečně mělo dojít k takovéhle výměně, tak tady je ta, tady je ta otázka, zdali, zdali právě něčeho takového nevyužije ukrajinská strana. Jako, na jako, čistě v tom, že prostě kdyby to tam ve chvíli, kdy, ve chvíli, kdy se stahují nějaké síly, které mají nějakou zkušenost té oblasti a nahradíte je jejíma sílama, které nemají nezbytně tu zkušenost té oblasti, tak je to chvíle nějaké slabosti. Zároveň nebude to tady jako tak zakopaný, zároveň další věc je, tohle je samozřejmě dole, tady tohle je na kopci, to znamená, že tady, tady jsou mnohem lepší palebné pozice, abyste mohli kontrolovat potenciálně tuhle oblast. Takže jako teoreticky, co by mohli Ukrajinci na to udělat, je, že kdyby se stáhli ty Wagner Wagnerovci a měnilo by se to tam, tak to je ta chvíle, kdy prostě by možná stálo za to trochu do toho rejpnout, trochu udělat nějaký ten bordel a tak dále. Což by se i dalo, což by mohli použít i právě proto, že by to mohlo být trochu jako politický, politický tím způsobem, že to jako ukáže, že když odejde, když odejdou ty Wagnerovci, když odejde ten Prigožin, tak najednou ty ruské síly nejsou schopný to pořádně držet. Což by politicky vypadalo tak, že to v podstatě posílí Prigožina. A jelikož Prigožin je momentálně obrovská osina v prdeli celému tomu režimu politickému, protože už začal držkovat do nějaký míry, teda aspoň skrytě i na Putina, nebo aspoň o tom se spekuluje, protože udělal tu anketu o tom, koho by chtěli za prezidenta lidi, jestli Putina nebo jeho, a takovýhle věci, tak jako mi přijde, že posílit jeho pozici, jako udělat ho tak, že v podstatě Prigožin působí. Lépe než ty ruské ozbrojené síly, je vlastně tak trochu v ukrajinských zájmech, protože čím víc, nebo čím lépe on působí, tím větší je šance, že bude dělat větší vlny, což znamená, že víc rozhází to, jak se ty věci v tuhle tu chvíli dějou prostě v rámci v rámci Ruské federace. A to může právě přispět k tomu, že to udělá trochu, trochu nějaký tenhle ten bordel. Takže, Skutečně kdyby tam prostě přišly ty ukrajinské síly a dokázali, dokázali to území získat alespoň částečně zpátky, což si nemyslím, že je ve skutečnosti jako uh, operačně dobrý nápad, no, protože prostě nedává to úplně smysl jako zabírat tohleto město Sotva po tom, co jste ho ztratili. Jako reálně ta hodnota toho města nikdy nebyla velká pro Ukrajinu, bylo to jenom dobrý místo, který bránit a teďka když o něj přišli, tak jako tak najednou ta obrana je samozřejmě na druhé straně. Takže v podstatě nedává úplně smysl, proč by měli tam běžet, proč by měli skutečně udělat nějaký tenhle ten útok za předpokladu, že by to nemělo být právě k tomuhle tomu, k tomuhle tomu jako politickému, k této politické snaze. Ovšem otázka je, zdali to je něco, na co by si mohli vsadit. Jo, jako protože já osobně, ačkoliv si myslím, že se dají dělat docela dobré věci tím, že rozhazujete a tím, že tady jako uh, trochu šťoucháte do Prigožina, trochu šťoucháte do, do Šojgu a tak dále, tak jako můžete něco z toho toho získat určitě a možná z toho můžete vyhrát absolutně všechno tím tímhletím, tímhletím šťoucháním. Ovšem, jako znamená to, jako je to garantovaný ani náhodou a jako můžete na tom ztratit docela dost lidí potenciálně. Takže nevím, jako zdali to budou chtít tímhle tím způsobem využít nebo nebudou chtít využít. To, co můžeme akorát vidět rozhodně na té mapě je, že tady Byly nějaké ty pokusy o to postupovat dál, byly nějaké pokusy dostat nějaké další místa a zároveň i útočit navíc těchto těch míst. Takže to znamená, že zase čím na... Oni to co, to, co se zdá, že ty ukrajinské síly skutečně dělají, tak je, že v podstatě jenom tlačí na ty slab, slabý místa, ale ne tak, aby prostě je prorazili, spíš jde o to, aby přivedli pozornost na ty místa. Takže to znamená, musíte hlídat tady tohleto, musíte hlídat tohleto, musíte hlídat tohleto, musíte hlídat absolutně všechno. Což znamená, že je tam, je tam i ten nějaký jako reporty, které byly, tak indikovaly, že některé síly právě byly stažené z jiných oblastí, aby posílili tu Bachmutskou frontu. O tom už jsme se bavili před, před týdnem, teďka se víc a víc zesilují tyhle ty informace o tom, že skutečně došlo k nějakému jako přesunu těch sil. Takže Otázka je, zdali právě tyhle ty tlaky, anebo i tyhle ty spekulace o tom, že by tomu protiútoku mohlo skutečně dojít, jestli to v podstatě není teda založený jenom na tom, aby právě došlo k tomu stáhnutí sil na mnohem vhodnější, jako z těch mnohem vhodnějších pozic a přesně zahájí nějakého toho skutečného útoku. Což my teda v tuhle chvíli nevíme. Každopádně, to, co je, to, co je důležitý, je, že skutečně teda si dokázali dobít ten Bachmut, ale je to, je, je to takový ten přesně ten perfektní, ten perfektní toho důkaz, že vyhrát bitvu jako moc neznamená, pokud do toho dáte prostě ohromný množství zdrojů. Jako protože já jsem tohle říkal, že kdyby tohle dobili v lednu, jo, kdyby tohle udělali před, před čtyřmi měsíci, tak by se to dalo vzít i jako právě propagandistický vítězství. Jako OK, dokázali to, dobili prostě město, znamená to něco, ruský síly stále postupují a tak dále. Když to dobijou v květnu, tak je to takový, jako že už se to v podstatě ani pořádně nedá použít jako propagandistický vítězství, protože už každý na to kouká, jako už to mělo být dávno dobitý. Teďka už to není jako gratulujeme, vy jste to dokázali, to je, co vám kurva tak dlouho trvalo. Jako to nemělo trvat takhle dlouhou dobu, pokud jste tak skvělá armáda, pokud jste takový frajeři a tak dále, a pokud Ukrajinci jsou takový feťácký, feťácký náckové. Takhle dlouho to nemělo trvat, takže evidentně někde je problém. Takže v tuhle chvíli už ani jako propagandistický vítězství to vlastně tolik nefunguje, jako by to fungovalo v tom lednu. Jo, nebo prostě samozřejmě, jako by to fungovalo ideálně v listopadu, jako, nebo kdyby, kdyby to dokázali udělat i v, to, v, v, v říjnu nebo tak dále. Prostě už to není to, co by chtěli, aby to bylo. Už to je prostě braný obecně jako, no samozřejmě, že to dobili, když na to naházeli tolik věcí a když si Prigožin soustavně stěžoval na to, že nemá munici a hromada munice byla odvelena z jiných část fronty na to, aby šla do Bachmutu. Takže samozřejmě, že už to dokázali dobít. Že? Takže v tuhle, tu, v tuhle, tu, chvíli už to nikdo nepřekvapí, hlavně potom, kdy v podstatě vlajkou se mávalo na střechách v Bachmutu už v únoru nebo kdy. Jak, takže to zase znamená, jako už v únoru se prostě chlubili tím, že jsou kousek od toho, aby to dobili, což znamená, že už nám docela dost snížili to očekávání, už nám docela dostížilo očekávání toho, co znamená skutečně, že něco dobijete, že něco získáte pod svou kontrolu, nebo že, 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 to znamená, že jste dokázali teda zvítězit a propagandisticky už to nemá takovou sílu, v jakou by asi doufali, že, to, že by to mělo sílu mít. Takže tak.